Dobrý den, v dnešním videu si řekneme něco o komunikaci přes internet. Budeme pracovat se stránkou 50, pracovním listě, a pak si ukážeme i nějaké možnosti přes mobil. Internet je celosvětová síť navzájem propojených počítačů. V současnosti se jedná o prostředí, kde je možné dělat celé spektrum činností. A takovou nejzásadnější činností, kterou můžete dělat přes internet, je komunikovat. Těch možností komunikace je hned několik. Nejstarší forma komunikace v internetovém prostředí je elektronická pošta. Prostředí, ve kterém se aktuálně nacházím, je Gmail. Gmail je druh freemailu, prostředí zdarma, ve kterém můžeme psát e-maily. Ten freemail má vždycky stejnou strukturu. Vždycky tam nacházíte přijaté zprávy, pak tady máte nějakým způsobem filtrovanou odchozí, příchozí poštu. Vždycky tady máte nějaké tlačítko na odeslání nové zprávy a pak tam máte nějaké další nastavení. Když se podíváme na psaní zprávy. Okno psaní zprávy vždy obsahuje řádek, kde uvádíme příjemce, předmět, čili téma, o kterém budeme psát, pak vlastní text toho e-mailu a podpis. Podpis si můžete přednastavit, ale pokud ho přednastavený nemáte, pak nikdy nezapomeňte podpis dodat, protože zrovna tak, jako podepisujete dopisy, tak i e-maily musí být podepsané. Text e-mailu jde formátovat úplně stejně jako v textovém editoru. I tady můžete pracovat s tučným textem kurzívou, podtrženým písmem, s barvami písma, se zarovnáním, můžete vkládat číslování a odrážky. Můžete přikládat k e-mailu přílohy, odkazy, emotikony, soubory z disku, obrázky. Můžete vložit elektronický podpis a e-mail můžete i dál nastavovat. Elektronická pošta vznikla v 60. letech minulého století a rozšířila se v letech 80. díky společnosti Microsoft. E-mailová adresa je vždycky tvořená ze dvou částí. V první části je uživatelské jméno, v druhé části doména. Obě dvě části jsou odděleny zavináčem. Symbol zavináče můžete napsat dvěma způsoby, buď přes pravý Alt a písmeno V, nebo přes levý Alt a čísla 64 na numerické klávesnici. Nyní si na sketchnotu vysvětlíme, jak vlastně funguje taková pošta e-mailová. Úplně na začátku všeho je Mail User Agent, čili vaše e-mailová schránka, váš free mail, ze kterého vy odesíláte poštu. Napíšete e-mail, kliknete na odeslat a v tu chvíli si všechno přebírá SMTP protokol, Simple Mail Transfer Protocol, který ověří vaši adresu a předá ji MTA. MTA potom znovu předá protokolu SMTP a ty doručí poštu do cílové e-mailové adresy. A k tomu používají protokoly POP3 a IMAP. Teď to připodobním klasické poště. V klasické poště vy vezmete dopis a ten dopis hodíte do poštovní schránky. Poštovní schránku vybere pošťák a váš dopis doručí na oblastní poštu. Na oblastní poště ověří adresu, na kterou budou dopis doručovat, předají ji dalšímu pošťákovi, doručí dopis adresátovi. Takže MUA Mail User Agent, místo pro odeslání. SMTP Simple Mail Transfer Protocol, ten, kdo ověří adresu a předá ji do skladu. MTA Mail Transfer Agent je takové překladiště, místo, kde se ten e-mail zastaví, než je předán tomu SMTP protokolu, zase tomu pošťákovi, který předtím ověřil adresu a který ho doručí do správné e-mailové pošty. Chat je krátká komunikace nebo rozhovor dvou nebo více lidí prostřednictvím komunikační sítě.
uskutečňuje se vždycky v reálném čase. V užším smyslu se při chatu komunikuje pomocí psaného textu. Později se k tomuto způsobu přidala možnost přenášet zvuk, případně i obraz. Mluvíme potom o audiochatu, případně o videochatu. Videokonference představuje moderní způsob multimediální komunikace, umožňuje současně přenos zvuku, obrazu a dat mezi dvěma a více účastníky. Je to taková komunikace na libovolnou vzdálenost probíhající v reálném čase. Její způsob závisí na programovém vybavení. Videokonference jsou používány zpravidla v podnikatelském prostředí, kde šetří náklady na cestování. Díky schopnosti propojit více lokalit jsou schopny do značné míry nahradit například osobní setkání zaměstnanců různých poboček jiné společnosti. Poprvé byla videokonference provozována komerčně v 70. letech. V současnosti je velice oblíbená díky online výuce, protože většina online výuky je řešena právě formou videokonferencí. Když jsem zmínila online výuku, tak nesmím zapomenout ještě na další formy školní online komunikace. Kromě e-mailu může každý žák i rodič používat také komunikace přes bakaláře a všichni žáci mohou samozřejmě komunikovat s učiteli také přes svůj učebnu. Děkuji vám za zhlédnutí. Pokud máte nějaké dotazy, napište mi na vladimira.havlová@zsht.cz. Mějte se hezky, nashledanou.